stala sama. Ne, on prostě řekl, že už nikdy nepojede, ale že byla poslední, ale to nefunguje. A ona za ní musela prostě odřídit tam, kam měl sebe. Jo. Dobrý, tak jakmile tam budou, tak ti cinknu, jo? Tak pojď na telefonu. Nemáš zač? Jo, jasný. A ty kartony jsme vzali tři, jo? Ale když to všichni by to chtěli vytisknout, nebo musel dělat nějaký kalendář, nebo to jsou takový ty obyčejní se dělat, kde máme nějaký... To by to mohli zasnít do krávičku. Já si podívám, jestli to máte mě vysvět. Jasný. Dobrý. No. Tak jo. Jasný. Ahoj. Já to vytisknu. Že mě je blbě, když to vidím, víš, takhle zpětně, ty vole, co se tady ty práce okolo toho baráku, jenom, jestli dostane z toho bahna do nějaký, jakoby, fáze, obrudníky, izolaci dokončí, tuto, tamto, takový prostě ty blbosti, jo. Tudy šíně jsem se jenom tady starší, ale asi za 2 kilo za 4 kilo jsem se jenom, jo. Předtím ten zvolení jako krávora. No, navíc tam se dávat 3, ty svatnice se dávají, ty vole, a já bych, že vydělali 2 000 to 8 000 to 12 000. No, teď je to úplně vlastně normální, jsme na skladiště, že? Je to dobře.